odlesnějších zákonů, štít poselství neonů, nechoď dál. Snad bloudíš v ulicích pod zemí, už tě nepustí nikdy zpátky, nechoď dál. Tady mlčí ptačí hlas, na nic už tu nezbyl čas, nechoď. Přeju vám dobrý večer, vážení posluchači. Přeju dobrý večer také vám, kteří sedíte doma u televizních obrazovek. Hlásíme se vám ze Smetanovy síně obecního domu v Praze. Po těchto slovech obyčejně zazní v této slavné síni vážná hudba. Dnes jsme vás pozvali na koncert nejúspěšnějších zpěváků naší populární hudby. Zpěváků, které si vybralo 15 566 čtenářů časopisu Mladý svět a Smena na neděli. Nu, nálada je tu stejně slavnostní, jako tu bývá obvykle. Jak se cítíte? Dobře? Tlačí vás nad opěradla dozad? Ne. Pak je vše výborné. Třetí místo v kategorii skupin získal Olympik. To jste poznali už podle úvodní skladby. Olympik už dlouhá léta si drží přízeň našich posluchačů, diváků. Ostatně, jak dlouho zpívá Olympik? Netuším. Jak dlouho myslíš, že zpívá už a hraje Olympik? Tak to nevím. Kolik? 12? 15? 17? Správná odpověď je 17 let. V podstatě lze říct, že vlastně novými fandy Olympiku se stávají děti jejich původních fandů. Zeptejte se doma maminky a tatínka, jak to všechno bylo, když začali chodit na Olympik. A Olympik se také výborně orientuje v životě, který žijeme. Olympik reaguje na všechno, co kolem sebe cítí a vidí. Dokladem toho je i jejich poslední koncertní pořad Olympik 80, věnovaný otázkám životního prostředí, ale také naději v to, že lidstvo urovná všechny své problémy, které si samo tak dokonale vytváří na téhle planetě. Ale to už jsem toho řekl opravdu hodně. Slovo má Karel Janda, Petr Janda, vedoucí skupiny Olympik. Petře, řekni prosím tě, co jste zpívali a co nám ještě zaspíváte. Zpívali jsme Město, to bylo právě z toho programu Prázdně na zemi, a teď vám zahrajeme a zaspíváme písničku, která aspoň podle nás byla nejúspěšnější v loňském roce, a jmenuje se Ty slzy dávno vpila tráva. Oh.
Už v dětství mýval jsem ten svízel, že rád jsem se pral. Rány jsem dával, rány sklízel, až rámům se smál. Tak začali říkat, že jsem výtržník a rváč, a já měl často málem na krajíčku pláč. Zdarma však mír jsem nenabízel, a tak to šlo dál. Poznal jsem dívku v třetím járu a v té jsem se zhlíd. Když kluci hráli oni čáru, já šel jsem je zbít. A ona blíže s hráčem nechce ztrácet čas, tak jsem svou první lásku prohrál ve vtoňas. Slzy dávno vbyla tráva, co jedna prohra znamená. Ty slzy dávno vbyla tráva, a hleď, i teď je stále stejně zelená. Pak dětské rvačky zvolna řídly, křik míjel můj práh. Dravčí mládě málo kříly, když do strun jsem sách. Mě struny na hmatníku náhle byly vší, a co jsem další hlásek prohrál kvůli ním. V kategorii zpěvaček si vyspívala dívenka Marika Gombitová. Dívenka říkám záměrně proto, že jsem byl svědkem rozhovoru redaktora Mladého světa s Marikou Gombitovou a ona na leckterou otázku odpovídala s trochou plachosti a trochu jakoby s takovou úsměvnou ironií. Veď jsem ještě mladé děvča. A tak si myslím, že by bylo velmi příjemné přivítat ji na tomhle koncertu. Určitě by si to zasloužila.
Skutečnost je však taková, že Mariku Gombitovou tady neuvidíme, protože je na zájezdu se skupinou Modus v Sovětském svazu, a to na zájezdu, který byl sjednán dávno předtím, než vlastně vy jste svými hlasy rozhodli o tom, kdo na kterém místě v anketě Zlatý slavík se umístí. No ale my jsme využili toho, že v televizním klubu Mladých jsme před krátkým časem s Marikou Gombitovou natočili její písničky, a tak vám chceme ze záznamu nabídnout právě tyhle písničky. Marika Gombitová. Hraj, šut, letne.
Viděli jste a slyšeli jste třetí skupinu, třetí zpěvačku a na řadu přichází třetí zpěvák. Z téhle sestavy je patrné, jak asi bude celý dnešní večer probíhat. Mluvíme-li o třetích, druhých a prvních místech, pak chceme říct, že jsou vlastně výrazem popularity u čtenářů časopisu Mladý svět a Smena na neděli. A to zase těch čtenářů, kteří neváhali, vystřihli kupon a poslali svůj hlas. Myslím si, že letos se ankety zúčastnilo mnohem méně hlasujících, ale že to vůbec nevadí. Podařilo se totiž celý systém hlasování natolik zkvalitnit, že mnohem spravedlivěji vyjadřuje potom výsledek a stav popularity příslušných zpěváků u vás, televizních či rozhlasových posluchačů, i u vás, diváků a posluchačů koncertů. Už jsem toho zase řekl hodně. Připraven je třetí v kategorii mužů, zpěvák Jiří Korn. Co jsem tě spatřil, věř mi, že žiju jen v stavu bez tíže. I ve spaní se mi zdá, že létám. Dneska jsem jako vyměněn, ze všeho kolem vnímám jen, že tvé jméno stále do všech svých vět vplétám. Klaudie, tvá pleť je jako porcelán. Zámek a já kastelán. Má duše je rozervaná na trans, potácím se stěží, držím balans. Klaudie, mě to snad zabije, až mordí je. Klaudie, stále jsem sbírkou nejistot. Snažím se najít pevný bod. A zatím mě tlačí malé boty, kde jsou ty časy, kdy jsem přeskakoval ploty. Klaudie, mě to snad zabije. Na zvony chtěl bych vyzvánět, ať se to doví celý svět, že pro tebe srdcem svým jen tepu. A chtěl bych si tě naklonit, slunce svým leskem zaclonit, jenom kvůli tobě věnuji se stepu. Klaudie, tvá pleť je jako porcelán. Klaudie, jsi zámek a já kastelán. Zabije, až mordí je, Klaudie, stále jsem sbírkou nejistot. Klaudie, snažím se najít pevný bod. A zatím mě tlačí malé boty, kde jsou ty časy, kdy jsem přeskakoval ploty. Klaudie, mě to snad zabije. Jsem chyt, vzhůru bradou, chtěl
se být. Jenže ten týžden už jen pokrk nad vodou, skvost všech žen potkal jsem vám náhodou. Řekl jsem jedem, bude bál, k čertu zjedem, žijme dál. Žál se odkládá, změna termínu, útěk ze stínu, to jsem zvlád. Žál se odkládá, pro můj nezájem, stojím před rájem a jsem rád. Co si počít, vážení, zřím si skočit, okení, jenže koukám vám na náš dvorek maličký, zrovna tam kluci hráli kuličky, tak k ním svalem běžím blíž nad svým žalem. Zvlád. Žál se odkládá, pro můj nezájem, stojím před rájem a jsem A dostáváme se k interpretům, kteří se umístili na druhých místech. V zápětí vás o svých kvalitách bude přesvědčovat letos druhý orchestr Ladislava Štajdla se solisty Felixem Slováčkem a Pavlem Forstem. Thank you.
Říci o zpěvačce, která se umístila na druhém místě. Je to těžké, nevím, jestli mám říct, že se tu mezi námi objeví zpěvačka, která od někud zdaleka přijela, někam do daleka se chystá, že nás těší ročně desítkami koncertů doma, či zda mám vyzradit, že má opravdu před velikánským turné v Kanadě, které by měla skončit ve slavné Carnegie Hall, odtud ze Smetanovy síně až tam, to je dlouhá cesta a spousty práce. Svědčí o tom ostatně i to, že vlastně dlouhá léta se drží mezi třemi nejúspěšnějšími zpěvačkami právě v anketě Zlatý Slavík. Nevím dál, co bych řekl, chci jenom říct, že si přejme, aby nám bylo i v příštích chvílích stejně tak dobře, jako nám bývá dobře, když nám zpívá Helena Vondráčková. Otvírám, smíš, smíš dát.
když zpívali se kuplety a fotbal zdarma se hrál. Svět měl své půvaby a hladověl jen, aby těm bohatým šli obchody dál. Skot byl kisky sodu, Francouz diktoval módu, k moři jezdil jen, kdo na to měl. S Britem škorpil se Ir, ale Irak byl mír a sokol pěstoval i tělo i chmel. Ráj prostřed světa, prostě 20. léta, kdy lid se jen bavit chtěl. Hej, šašku, tak slož, hledá se komik a muž, který by byl profesí bavitel. Pak hladový dav vrhl se na biograf, tak jak se vrhá na kožich mol. A nikdo ten sál tak nerozesmál, jak Harold Lloyd a spol. O, Harold, na noce brýle měl s láskami kříž a staré opatro hnal, to víš. A byl je vždycky samý špás. O, Harold, blázen a klon, Harold Lloyd, když vykročil na celuloid, o, biograf se smích jen čas. Pak ale prasně, když rozdělar pěkně se zhoub, nad zlatým věkem začalo se tmít. Tak znalců tým vymyslel zvukový film, chtěli jste pokrok, no tak máte ho mít. Z plátna zazněl jazz, mluvil hříšník i kněz nad tím kouzlem žaslesí. Co říci, to bylo fuk, tak filmy dostali zvuk, jenom švandy, té bylo už mít. O, Harold, na nose brýle měl z láskami kříž a stále opatro hnal, to víš, a byl jest vždycky samý špán. Když vykročil na cenu light, o, biograf se smích jen čas. Spoustou nádherných žen, kde klon se smáte, teče veselé dál a kdo jde z biografu, vzlíkne si jen. O, Harold, na nose brýle měl z láskami kříž a stále opatro hnal, to víš, a byl jen vždycky samý špás. O, Harold, blázen a klon, Harold Lloyd, když vykročil na celuloid, o, biograf se smích jen čas. Planetárium se jmenovalo úspěšné dvojalbum, Planetárium se jmenuje také vynikající recital a konečně lze říct, že písničky z Planetária přispěly nesporně k tomu, že z loňského třetího místa se na letošní druhé vyhoupl Václav Neckář. Thank you.
nejsi vážně proti, podej mi ruku a projdem Václavák. Václav jede na svém koni, líp voní jako v loni, nekonečný vesmír je náhle blíž. V obleku či v dlouhém svetru davy lidí kráčí k metru, i naše kroky míří na zlatý kříž. Jen málo kdo spěchá, i když mírně mží. Dnes nekřičí tu kameloti, tak jestli nejsi vážně proti, podej mi ruku a projdem Václavák. Pozdravíme známé, možná zmrzlinu si dáme, veliký kornout té, co já mám rád. Slyším slova proroka zpět do divadla rokoka. Jednou se vrátím zpívat a hrát. Já znám slzy smutných i krásných, zkrať mi tu chvíli loučení, však doma aspoň na vteřinu, až se schoulíš pod peřinu, vzpomeň si na mne a na náš Václavák. Budeš zde, my tam. A každý sám. Pošli nám trochu lásky, jen trochu čisté lásky. Thank you.
konečně se dostáváme k těm, kteří v anketě Zlatý slavík zvítězili. V kategorii hudebních skupin se na první místo s vehemencí sobě vlastní prodychtila letos skupina Katapult. Oldo, takovouhle máte popularitu. A mě to nedá, abych se tě nezeptal. A poslechněte, co si myslel vedoucí skupiny zpěvák a kytarista Oldřich Říha o tom, když se dozvěděl, že v anketě Zlatý slavík zvítězili. Vzpomínáš si na tu chvíli? Vzpomínám si velmi přesně, já jsem tomu skutečně vůbec nevěřil, protože jsem typoval, že můžeme být jak 4., tak 15. nebo 45. A skutečně zřejmě nám vaši fanouškové tak důvěřovali, že teda nebyli líní napsat ty hlasy. Já si doteďka skoro neustále myslím, že jako na to místo jaksi moc nepatříme, ale oni vlastně rozhodli jinak a je to asi tak dobře. Určitě je to dobře. Co teď? Vždycky je těžší obhajovat. Vůbec nic, budeme hrát neustále dál tu muziku, kterou máme rádi. Tak je to dobře a v podstatě není ani důležité to, co si myslíte o tom, zda patříte na první místo nebo ne, protože 3449 čtenářů zmíněných časopisů hlasovalo proto, abyste byli první. No a tak jim teď zahrajte, jak jen vy to umíte. Moc. My máme dnešní večer pro vás takový malý překvapení, protože pro naší kapelu tenhle koncert je takový maličký historický okamžik, protože my si na jeviště pozveme naše kamarády, kteří s náma točili LP desku Katapult 2006
A takže vlastně poprvé v historii rozšíříme kapelu o svoje přátele. V první písničce Jen jednou dostat šanci budou s náma hrát přátelé z orchestru Československé televize a potom v písni Vojín XY přijde na jeviště Tomáš Štern. Válel bych klidně k tanci, ten slávnej tvrdej být. A aby celá parta věděla, že nejsem žádná mačkora, byla pyžama, to věla, má odlučená kytara. Jen jednou dostat šanci, zahrát si rock and roll. Poslední dva klíče v skleněné vitrínce se smutně krčí pro turisty kýče. Vrzavé schodiště ošlapané snad miliony kroků, kráčíte nejistě, vnímáš jen křivku jejich boků. Manželský postele a vycházková uniforma v skříni, zelená košile, ty zatím dumáš po svatební síni. Hodinky na ruce, které tvůj čas tak neúprosně měří, vysáhneš poklice těch oprýskaných hotelových dveří. Kdy vstaneš z postele a městem v předpisovém saku, vůbec neveselé, i budeš doprovázet poslednímu vlaku. Kdy ještě ucítíš naposled ve svých její teplé dlaně, zašeptáš tiše piš a její pusa bude chutnat slaně. Thank you.
a smutně projdeš pod nápisem Východ. Ty řekneš na bráně, mojí Nix Y vám hlásí příchod. Rasantní muzice skupiny Katapult přivítáme teď mezi námi jemné stvoření. Pro své třetí vítězství si přišla v kategorii zpěvaček Hana Zagorová. Haničko, jestli dovolíš, já se tam teď nedostanu, tak alespoň na dálku. Vyzraďme něco ze zákulisí vaší kapely. Jakou třeba přezdívku má Karel Wagner? Tak to jsi si nevybral zrovna dobře, protože to tady nemůžu říct. Dobrá, tak zvolíme jinou otázku. My dobře víme, že tobě, tví kamarádi v kapele říkají písničko. Jak na to přišli? No, ono už to trvá vlastně 8 let, kdy mi říkají písničko. A jak na to přišli, to by bylo lepší se zeptat Karla Wagnera, proč je tento vymyslel. Já se ho hned zeptám. Líbí se ti ta přezdívka, Hanko? Ano. Karle, řekni, jak to bylo. Já když jsem Hanku poznal poprvé, tak jsem byl hrozně překvapený, pač ona si všude zpívala. Zpívala si nejenom na scéně, ale třeba na ulici nebo biografu. Nebo prostě všude. A vydrželo to Hance do dneška? Takže od toho momentu, ty přezdívce už daleko nebylo. Samozřejmě do dneška. Děkuju. Tak Haničko, prosím dvě písničky. Písničko. Rýmy, kdo a kdy spočítal rýmy, hlavně, že písnička zní. Prostou, vydáme jim slunce
si dá inzerát, anebo aspoň pitku za kabát. Kdo se rýmu řek ve víru diskoték, anebo vážný je literát. Ať si zrýmuje snad, jenom slůvka mám ráda rád. Rýmy, když lidé probudí, krve. To je láska. Říkej dnes a zítra ještě, ještě slůvko z té a prvé. To je láska. Slůvko někdy bezbrané a tonoucí jak pápěříčko holubí. Co vítr sval? A jindy slunce tekoucí, kdy smích a pláč jsou na ruby a blázen král. Kapky nebe, kapky země, kapky světla, kapky bláta. Štěstím umíráš a toužíš dát. Láskou se v máti spléká něžná kůra z bříz. Láska jak míta stéká. Řekni, řekni, kdy jsi prvně pil, do révu
kapky v troskách padlých tvrzí. To je láska. V blátě nahá, bosá v trní, v očích sladkou závrať hrůzy. Nosí láska. Chodí v džínách odřený, neptá se let a na zdech kreslí dvojí stín. Ach, dvojí tvář. Když přijde skoupí celý svět a každý velký sen a čin, Zaborová dospívala a protože se blíží chvíle nejslavnostnější, Haničko, musíš nějakým způsobem přeběhnout sem na tohle pódium. Zvu také zástupce a vedoucího skupiny Katapult, Oldřicha Říhu. A do třetice vám chci říct, že v kategorii zpěváků, a vy to všichni dobře víte, zvítězil zasloužilý umělec Karel Gott. Prosím šéfredaktorku Mladého světa Olgu Čermákovou, aby dekorovala vítěze. Po 16. získává zlatého slavíka Karel Gott. Po 3. Hana Zagorová. A za skupinu Katapult poprvé Oldřich Říha. Gratulujeme. Karle, po 16. si zvítězil. Já to opakuji po několikáté, oni to všichni dobře vědí. Vědí, že to je spousta práce a kam ty slavíky všechny dáváš? Mám je dobře schované. Karle, když jsi po 16. zvítězil, troufneš si odpovědět na to, zda přežiješ jako zlatý slavík rok 2000? Tak to by znamenalo ještě vlastně už jenom 20krát vyhrát. Ano, ano. Děkuju, to je nadějné. Co nám zaspíváš? Zaspívám píseň, která v minulém roce měla u publika velký úspěch. Já už jsem se s ní několikrát na jevišti loučil. Sliboval jsem, že naposled, dneska opravdu naposled. Jen se hádej. Děkuju, a prosím. Jen se hádej, jen se klidně hádej, jen mě zase žádej, ať jdu o dům dál, nejdu s pláčem, neodejdu.
tvá čest je zdánlivá. Výjdu dveře zapadnou a vejde bon vivan. Jsem hlava žárlivá. Poslední písnička dnešního koncertu. Dovolte mě, abych se za Mladý svět Smenu na neděli, základní organizaci Socialistického svazu mládeže Pragokoncertu, jakož i za všechny účinkující s vámi rozloučil. Těšme se všichni společně na vaše tipy v dalším novém ročníku Zlatého slavíka 1980. Karle, konečná písnička je na tobě. Víte, já jsem vlastně ještě nikdy při předávání Zlatého slavíka nespíval se Zlatou slavicí. Tuto tradici dneska poruším. Nebo lépe řečeno, teď začnu možná novou tradici. A tak na tu poslední píseň Víti Hádla a Hany Zagorové si samozřejmě pozvu Hanku Zagorovou. Haničko, pojď ke mně. A já chci ještě doplnit, že hrát vám budou spojené orchestry Ladislava Štajdla a Karla Wagnera. I tady někde musí být písně snů a zázraků, lásek i hvězd, písně cest i tuláků. I tady někde musí být, chci své písně žít a mít svůj sen, svou tvář. Slyšíš vlád? Jsem.
si své písně žít a mít svůj sen, svou tvář. Slyšíš v léta branou světa, vítej lásko, tady jsem.